jedna z nejsledovanějších dopravních staveb ve Zlínském kraji, dostavba obchvatu Otrokovice a prodloužení dálnice D55 směrem k Uherskému Hradišti se ubírá dobrým směrem. Osobně na stavbu dohlíží i předseda výboru pro dopravu Zlínského kraje Milan Plesar. Pracovníci dodavatelské firmy nám zpřístupnili celou stavbu a měli jsme možnost se po ní projet a vidět opravdu všechny detaily. Byl jsem velmi spokojen s tím, že se podařilo technickým službám udělat technická opatření v území tak, aby kdyby náhodou se opakovaly přívalové deště, tak aby se zmírnily dopady pro obyvatele Kvítkovic a dokázala se ta voda dostat do rozlivového území mimo plemenářský podnik a řekněme tady kousek kolem hřbitova. Tak s tím jsem velmi spokojen, byl jsem taky ujištěn a o tom, jak probíhají práce, že jsou v termínu, jak ty mostní objekty, tak samotné těleso dálnice. To, že jdou práce podle harmonogramu, nám ostatně potvrdil i přímo krajský ředitel ředitelství silnic a dálnic. Vypadá to dobře. Harmonogram plníme a předpokládáme otevření a zprovoznění té dálnice v říjnu roku 2021. První část z aktuálně uzavřených silnic v okolí se otevře už v polovině letošního října a potěší především ty, kteří jezdí z Otrokovic směrem na Pohořelice. Velmi zajímavou zkušeností byla taky sanace skládky v tělese toho obchvatu, kterou pracovníci dodavatelské firmy se s ním museli vypořádat. A tím, že to bylo v projektu, tak to bylo plánováno a velmi dobře to zvládli. Takže za mě mohu konstatovat a jsem uspokojen tím, jak práce probíhají a těším se na to, jak se tady potkáme za pár měsíců opět znova.